Ahoj, jsem Maki a vítám zkaz se u dalšího videa. Dneska tady máme portál Rush. A byl mi doporučen jednou slečnou, pomalu už nemůžu mluvit. Byl mi doporučen jednou slečnou, která mi to poslala na e-mail, takže děkuju moc. Zkoušela jsem si to jenom do 3. levelu, pak jsem se vrátila zpátky. A jdem to zkusit s váma. Dost mi to připomíná, uvidíte za chvilku, dost mi to připomíná jednu hru, co se týče, jako hodně jich je, takovýhle her na mobilu a taková, ale fakt jednu hru na mobilu, nevím jak se jmenuje, ale vím, že jsem ji hrála strašně jako ráda, že tam taky jdete, no to je jedno, jdem se do toho vrhnout. Vypadá to jako hustě, jakože i to lobíčko, jinak. Co mě dělá problém, tak je asi, doufám, že nebudu jediná, samozřejmě ovládáte to šipkama, nebo jakoby VSAD, a máte tady checkpointy, kam se můžete i vracet, což je fajn, že když spadnete, čím jste projeli jako poslední, tak tam se spawnete a můžete se vlastně i vracet jakoby do zádu. No, mě tady strašně dělá problém, jakoby lítání nahoru a dolů. Mám s tím fakt velký problém, protože si to hodně pletu. Nevím, prostě jsem asi samozřejmě vadná, ale nevím, no, já bych to asi obrátila, ty tlačítka. Vím, že u hodně her se mi to plete i na PlayStationu třeba, protože vím, že dřív to bylo naopak, jakoby na starém, na dvojce třeba nebo na jedničce, tak to bylo naopak, a na těch nových už je to taky naopak a vím, že vždycky, když to držím po dlouhý době, tak to samozřejmě mačkám úplně obráceně. OK. Co mi ta slečna psala, tak jakoby, že jí to strašně baví, což musím říct, jako jo, takový to pokořovat svoje hranice, jakože kam se až dostanete, sakra, kudy mám jít, jo, tady, jakože dál, ale že už daleko, jakože když jste dál, tak je to fakt těžký, asi začíná mě sedět nos, což není dobře. Nevadí, že neberu tyhle ty, vypadá to trochu jak Simoleon v simíkách, akorát je to bílý, nevadí, že to... OK, už vím, co to bylo, já jsem si úplně řekla, jakože WTF. Na první části máme čas, máme tam necelých 8 minut. A jako všude jinde, jako v Tower of Hell a tak, tak to máte na určitý čas, to musíte proletět. To je dobrý. Fakt jsem se řekla jednou, co jsem to provedla. Dobrý, nic jsem neprovedla, takže je super, že se tady jako mění i ty mapy, což mi přijde jako fajn. Jsi takový to, že to není vlastně, jo, je to furt na stejný brdo, ale je to v něčem novým. Teda, možná si stlumím zvuk, protože to mám strašně nahlas ve sluchátkách a nemám to ráda, když se neslyším a slyším jenom něco, co mi bije do uší. OK, musím říct, že zatím mi to jde, co? Parkour mi sice nejde, ale tohle to jo, zakřikla jsem to. Zakřikla jsem to. OK, vidíte aspoň tady. Skončili jsme na třetím, nebo přijeli jsme třetí checkpoint a jsme na třetím checkpointu. Takže úplně jako, super, tak si tady vezmeme jako lokomotivu znova. Samozřejmě já to už vím, co mi dělá problémy. Lítat nahoru. Tak to dáme do třetice všeho dobrého. Jo, je to po třetím. Na tohle to kašle, my letíme rovnou nahoru. Asi. Myslím si, že asi většina z vás bude dělat problém to, když je to jako málo prostoru a vy se tam máte vejít. To mi strašně jako dělá problém. Tady, jo, to jsme měli vlastně něco podobně úplně v té první mapě, když jsme jeli, nebo já, když jsem to zkoušela. Takže to. A dobrý. Pecka, tady někdo přede mnou umřel. Určitě to zkuste, já nevím, jestli si vzpomenu tam dávat odkaz na hru, ale samozřejmě to bude mít jakoby v názvi videa. Tohle úplně třeba nechápu lidi, i když tam není ten odkaz na tu hru, tak je to vždycky v názvu videa, vždycky. Ale hold, chápu, vy to prostě nečtete, měli byste to začít číst, už jsem to párkrát říkala v nějakém videu i na streamu, začněte číst věci, protože věřte tomu, bude se vám to hodit do staršího věku. My jsme skoro v polovině, nebo už jsme za polovinou, tyjo, musím říct, tyjo, maky dobře ty, hele, tohle to jsme už projížděli jednou, nebo aspoň mi to tak připadá, nebo to byl prostě ten level, akorát, no, ta jedno.
Oh, gulky. Oh, lollipops. To je dobrý. Homer! Tady někdo se přede mnou rozsekal. To mi připomíná Simpsonovi a Homera, ten donut. Tady máme nějakou červenou. Nevím, k čemu bych to asi přirovnala. Fakt nevím, tyjo, ale... To už jsme dali. Jo, nějaký ďáblík. Ďáblík, škoda, že jsme si tě neprohlédli více, ale bohužel museli jsme jet nahoru. Museli jsme jet nahoru, teďka máme poušť, jasný. Poušť. Je, tak tady to je moc mezi nohama projedem. Dobrý. Teďka budeme muset uhnout. Ježiši, to je už moc uhejbání na mě. Ale dobrý, už tam chybí poslední tři, myslím. Jedno, dva, jo, v podstatě, jo. Zase poušť. Ježišmarja, ta poušť je fakt jako zrádná, nebo zatím mi přijde asi nejvíc těžká, že málo místa furt uhejbání. Dobrý. Dobrý. Ježišmarja, dobrý, pecka. Dolů trošku sedem. Doufám, že už ta poušť nebude. Jo, tohle to jsme už projeli párkrát. Ale nepřijde mi, že bychom jeli, letěli, nebo jo, letěli, plachtili, nebo tak, rychlejš, nebo tak, což je zase fajn, nebo aspoň mě to tak ne... Do prdin! Tak to mě nasravám. Pardon, ale ten, co je přede mnou, tak umřel taky. Ale škoda, že jsem to neproletěla, kousek to bylo, ale já si věřím, do těch 3 minut to zvládnu. Teda, chtěla bych. Nevím, jestli to zvládnu, prostě ten klobouk byl fakt široký a Maki chtěla už nahoru. Blbej klobouk. Ok, jsme dál. Ten kluk zase umřel. Jo, poušť tady máme. To je fakt těžká. Do parčic. Nevadí, to dám. Ten kluk to asi už... Ne, on umírá furt na stejném místě, mi přijde. Proletíme to nohama? Ne, neproletíme. Tak tady to je fakt jako úzké. Je, nahoru, úzké, nahoru, ha, dolů. Letíme, nahoru, jak to nemohu dát, sakra, easy peasy, tyjo, jak dva špízy, tyjo, dobře, já. Lidi, pochvalte mě do komentářů, že jsem fakt dobrá, dala jsem to, a my si počkáme, sakra, ono mě to už dalo zase dál, tak to špatný, já jsem čekala, jako že budu teďka ty 3 minuty čekat, a ok, my jsme se dostali dál, si do dalšího levelu, nebo tak. Koukám tady, že tvoje máma se na mě připojila a stále to hraje, divné. Ok, minuta, to už se jako nějak extra daleko nedostanem, nevadí. A zkusíme to v tom dalším, ještě to zkusíme dát. Tohle je halloweenské, něco takového bych to asi přirovnala. Něco takového, ale hustý. Jo, a těma tě jsme už projížděli, ale nepamatuju si, že by tam byly takové obludnosti, jenom ta lebka. Nevadí. Náš oblíbený, oblíbená poušť, ty kráso, tak teďka jsem to dala hustě. To musíte uznat. Tak tohle už bylo těžký. Já si počkám na tu další mapu za 19 sekund, to končí, takže si počkáme. Krása, máme tady novou mapu. Nový mapy, budu se opravovat. Mapy, tak uvidíme. Maki teďka vůbec nekoukala na tlačítko. Jak to, že tak rychlej? On si něco určitě koupil. To není dobře. Ale já se zkusím dostat tam, kam se dostanem. Maki si teďka opět plete tlačítka. Špatný. Dolů, doleva, nahoru. Vezmeme tudy. Krása. Zatím mi to fakt jde. Určitě to zkuste si zahrát. Myslím si, že na tom zrovna někteří z vás budou trávit hodně času. Navíc, když ještě nechodíte... To si děláte srandu. Oh shit, pardon za ty slova. Ještě níž jsem měla jít. Tak tohle je můj cíl, dokončit tenhle ten level. Protože tenhle ten je fakt mega... Za prvý dlouhej mi přijde. A těžkej. Nebo asi to není dlouhý, asi to bude stejně dlouhý jako normální ten, jo. Ale... trošku vejšmaky. Vezmem to tudy, protože tady mi přijde, že tam nic není, takže se musíme hejbat. Ale, nebo samozřejmě to můžeme zkusit jít i jinudy. Ale tohle je fakt těžký. Teda aspoň pro mě. Ne, tak tudy nemůže mít. To jsem se spletla. Tak tohle... Ne, děláte si to na to, že to všichni dají a já jediná prostě jsem lama a já to nedala? To je jako fakt?
Ne, dobrý, chcípnu. Ne, že bych mu to přála, ale... Ha, ha, Maky to dala. Oh, dobrý. Pecka. Teďka máme již Mara, jak se to jmenuje? Mám to úplně na jazyku, jak se to jmenuje, ale nevím. Do prčic. Nevím, proč ale furt mám na jazyku Termix, ale vím, že to není Termix, jo. No, nevím, to je jedno. Teďka tady mám zase nějakou tu červenou lavu, takže ano, ďábli, smrtky, nebo co to je. To je, trochu to vypadá jak nekroman, ale okej. Okay. Máme kudy, tu kudy, tudy, jako, jo, takhle, takhle. Houba, houba, houba. Jezus, to je sladký. Okej, okay, dolů, dobrý, dobrý. Ježišmarja, musím říct, že je to fakt čím dál tím těžší. Čím dál, ježiši, Maria. Ty kráso, tak tohle už je mazec. Nan, blbej žralok. Blbej žralok. No bože. Ty kokos, to bylo fakt mega těžký. Je. Spadla jsem si tlačítka. Ty bogo. Ne, tak pokoříme tenhle ten level ještě. Tenhle ten level ještě prostě musíme dát. Maky, hlavně si nepleť tlačítka, jak máš ve zvyku. Blbej. Klaun očkatý. tyjo. Ten týpek před mnou to už dal, se tam taky chvilku zasek. To dám i já, ne. Ha, žralok? Žralok? Poseidon? Ha, ha. Ty, já musím říct, že už bylo takhle kous. Ne. Maky, to dáš. Ty, já musím říct, že tohleto hrát na streamu, ty kráso, tak byste měli asi o zábavu postaráno, kdybych to hrála na streamu. A ne, to neznamená, že to budu hrát na streamu. Jenom taková menší představa. Oh, dobře, tak to ještě zkusíme. Když to ještě neudělám jako teďka, tak to zkusím udělat jakoby bez natáčení. Protože asi možná mi to půjde líp, když nebudu mluvit. Zkusíme to a uvidíme. Lidi, nejde mi to ani, když nemluvím. Takže tohle je asi jako pro mě asi jako strop. Nebo asi jako prozatím. Na to, že to hraju poprvé, tak to je asi pro mě strop, protože je to fakt těžký. Furt se, nevím, vždycky se tam jako zaseknu v něčem většinou. Ty bogo! To je debilní level. Poslední šance a pak už to končím, protože už se jako nasírám, když to tak řeknu. A už to není dobře. Není to dobře, já už bych tady asi házela věcma. Takže poslední pokus. A prostě když tak... Smula. Nevadí. Já si myslím, že jsme se dostali fakt daleko. Vidím, že i máma se asi zasekla. Ale dneska to tady končím. Uvidím, jestli se k tomu vrátím. Ale možná jo, celkem mě to baví. A určitě si to zahrajte a dejte mi vědět. Takže se mějte krásně a čus.